Zhruba každý 10. člověk v České republice je člověk se zdravotním postižením. U osob v ekonomicky aktivním věku je to zhruba 420 000 osob. Z dostupných dat víme, že zhruba 2/3 z těchto osob nepracují. Česká republika se zavázala v Mezinárodní úmluvě o právech osob se zdravotním postižením k tomu, že bude usilovat o rozšiřování komplexních programů pracovní rehabilitace. A to tak, aby tyto programy začínaly co možná nejdříve a zároveň, aby byly dostupné všem oprávněným skupinám osob. Cílem našeho projektu bylo vytvořit koncept pracovně rehabilitačních středisek a ověřit v praxi jeho dopad na včasnost a dostupnost pracovní rehabilitace pro celou šíři osob se zdravotním postižením. Tomáš vyrůstal většinu svého života v pobytové sociální službě, konkrétně v domově se zvláštním režimem. Takový živoření, no. Nabídli mi chráněné bydlení ve Vejpertech, v Chomutově. Tak jsem si říkal, že bych to zkusil jako se osamostatnit. Tomáš se Simonou jsou dlouhodobými klienty k našeho domu zaměřeného na zotavení a víme ze zkušenosti, že práce je jedním vlastně z důvodů toho, aby si udrželi duševní zdraví. Klientka Simona se k nám dostala na doporučení spolupracující služby Centra duševního zdraví, kdy začala u nich bydlet v chráněném bydlení a přišlo na řadu otázka samozřejmě mimo jiné i zaměstnání. V tu chvíli se nám zdálo vhodné začít dojednávat pracovní místo pro organizaci Česká distribuční. No předtím to bylo hrozný, protože jsem měla co dělat a potřebovala jsem nějaký režim. No a přijde, co děláte a nesedíte třeba jenom doma a jdete třeba i potkáte nějaký třeba lidi, třeba si můžete tím, kdo se s váma i povídá rád a tak. Mám takový dobrý pocit, jo, že něco dělám, jo. Pan Martin se k nám dostal ve chvíli, kdy mu docházelo, že vzhledem k jeho zdravotnímu omezení už tu stávající práci dělat nemůže. Takže jsem byl jako bezradný, protože vlastně ty automobilky tam tu zase pálej jakoby hodně, jak to říct, na normy vlastně a je to na rychlost, že jo, nebo na sílu. A když jsem jim dával můj zdravotní posudek, tak jako nebyli moc spokojení, jako oni. Než viděli zdravotní posudek, tak byli, nebo měli zájem a když viděli můj zdravotní posudek, tak pak už zájem neměli. Potřebovali jsme nejdřív vědět, co umí, co zvládá, kde jsou ty limity toho zdravotního stavu. Po jednáních se zaměstnavatelem jsme došli k tomu, že pro něj bude nejvhodnější pracovní místo na pozici expedice. Vůbec nevnímám jeho omezení jako nějaký problém, to ne. Jeho nějak nelimituje v tom, co dělá. Berou tady ohledy, jako, že jo. Protože v té firmě, co jsem byl předtím, tak jako ty ohledy moc nebrali právě. To je absolutně bezproblémový člověk, nefláká se a hlavně je solidní. Pan Denis se k nám dostal na základě doporučení z jeho rodiny. Přicházel k nám v době, kdy nebyl ani v evidenci úřadu práce jako nezaměstnaný, neměl vyřízený žádný status osoby se zdravotním postižením, ani nepracoval. Na jedno oko nevěděl vůbec a to druhé nevěděli jsme, jestli se podaří zbytky zraku zachránit. Nejprve jsme tedy začali vyřizovat ten status osoby se zdravotním postižením. To se nám ve spolupráci s posudkovými lékaři, s okresní správou sociálního zabezpečení podařilo poměrně rychle. Začali jsme dojednávat vhodná pracovní místa. My jsme museli zvládnout třeba i to, jak se bude do práce dostávat, jak se bude dostávat z práce, jak se bude orientovat ve městě, které vlastně ještě tak dobře neznal. No, bál jsem se, protože jsem se bál někdy, že mi to ujede a že se pak třeba nedostanu domů. Ještě před koncem toho vymezeného času už se nám objevilo pracovní místo na chráněném trhu v organizaci KK Cleaning, kde jsme věděli, že potřebují pracovníky na zpracování odpadů ve firmě Guys. Tak změnilo se mi to, že mám bydlení, platím dluhy a taky, že už mám brejle. Vychovává spolu se svou partnerkou dceru, pro kterou je vzorem i v tom smyslu, že zkrátka do práce se chodí a je to normální. Teď se cítím dobře, protože máme všechno, co jsme chtěli. Paní Monika vstoupila do projektu
na základě doporučení svého zaměstnavatele. Více než rok byla v pracovní neschopnosti z důvodu vážného onemocnění. Bohužel zaměstnavatel ani sama klientka si neuměla představit, jakým způsobem by mohla se vrátit do stávajícího zaměstnání. Po konzultaci se zaměstnavatelem jsme navrhli možnost zapojení klientky do pracovní rehabilitace a zaměstnavateli jsme nabídli takzvanou přípravu k práci. Paní Rajnišová je skvělá pracovnice a pomáhala nám vždy svojí ochotou a prací a my jsme byli rádi, že jsme mohli teď pomoci jí. Ve firmě jsem zaměstnaná už 16. rokem a nestalo by se tak nebýt pracovní rehabilitace, protože mi před 2 lety byla diagnostikovaná rakovina 3. stupně a čekal mě velký boj. A díky osvícenosti vedení této firmy a programu pracovní rehabilitace jsem si mohla uchovat tuhle práci a zůstat tady zaměstnaná i do teďka. Neumím si představit, že by nějaká firma bez téhle pomoci programu pracovní rehabilitace dokázala čekat na člověka 2 roky, což se díky tomu programu povedlo a já jsem za to nesmírně vděčná. Že si neumím představit, že bych teď měla hledat novou práci, nové zkušenosti. Bylo to pro mě hodně důležité. Že jsem měla oporu jak ve vedení firmy, tak v programu pracovní rehabilitace, že jsem nemusela řešit to, jestli práci budu mít nebo ne. A mohla jsem se soustředit pouze na to, abych se uzdravila. Výsledkem pracovní rehabilitace bylo udržení paní Moniky v zaměstnání. Pro mě je to dvojitá záchrana života, jak od lékařů, tak od asociace a firmy Puls. Já jsem měla hrozně hezký dětství, úplně ve smíchu, samý hezký věci. No ale pak přišel rok 2018, já jsem byla na zahradní party a tam najednou mi spadla sklenička. No tak jsem se schejbala pro tu skleničku a najednou jsem spadla. A umřela jsem a od té doby si to nepamatuju. Vrtulníkem mě rychle převezli do Plzně. Tam jsem byla měsíc v komatu, naši tam jezdili, brečeli a oni už našim i říkali, že se se mnou asi rozloučí, že už je to měsíc a nebudím se, že už je to jako dost. No. Nicméně já jsem se zbudila po měsíci, ale vůbec o tom nevím, že jsem se zbudila. Paní Nikola se k nám dostala v rámci ergodiagnostiky jako ergodiagnostického centra, který u nás funguje. V té době byla trošku zklamaná neúspěchem původním zaměstnání, kde vlastně na ní byly kladeny nároky jakoby na zdravýho člověka, když měla zkrácený úvazek, takže v tu chvíli u ní ta psychická tenze byla daleko výraznější. Napadla nás pozice asistenta pedagoga, že i když má na tu pozici mnohem vyšší kvalifikaci, tak by to mohlo být to pozvolné začleňování, to pozorování té práce pedagoga. A po několika jednáních na různých základních školách nám vyšla vstříc paní ředitelka na základní škole Březenecká. Bylo to loni a ona mě vzala. Já Nikču vnímám už v podstatě od toho srpna, co jsme se viděli poprvé, jako neskutečně pozitivního člověka. Vždycky se usmívá a vždycky bere všechno s nadhledem. Chtěla bych teda učit, to bych hrozně chtěla, tu češtinu nebo tu občanku. Ondra se připojil do našeho projektu téměř v samém závěru, kdy ho na nás odkázali jeho přátelé. Přišel v situaci, kdy byl nejenom bez zaměstnání, ale i bez zázemí, bez bydlení. My jsme se s ním setkali za město Chomutov v situaci, kdy scháněl bydlení. Na našem odboru sociálních věcí mu zajistili odpovídající bydlení na přechodnou dobu a Ondra tak získal možnost nastoupit do zaměstnání a mít své zázemí. Jsem byl hodně zoufalý. Jak říkám, já už jsem nevěděl kudy kam, takže já jsem s ním bydlel na kanceláři a tam to bylo pro mě hrozně těžký. No. A jak to máte teď s bydlením? S bydlením je to teda na jedničku a s prací taky to nemá chybu, to šlo hrozně rychle a povedlo se to. No. Ondra k nám přišel z asociace pracovní rehabilitace, kdy vlastně mu byla doporučena práce u nás. Po pracovním pohovoru jsme se domluvili, že to u nás vyzkouší. Byl na zkoušku a klaplo to z obou straně. Ondrovi se ta práce líbila, nám se Ondra taky líbil. I ta pracovní jeho činnost nebo nasazení je přiměřený jeho handicapu. Takže spokojenost. Myslím, že na obou stranách.
Teď momentálně pracuji v kuchyni. Pomáhám, učím se vařit taky pomaličku. S Asociací pracovní rehabilitace spolupracujeme dlouhodobě, docházejí do našich pracovních skupin, kde řešíme důležitá sociální témata, ale také sami jsou aktivní a pořádají svou pracovní skupinu, která se zabývá problémy osob se zdravotním postižením. Akorát bych chtěl něco ještě říct. Mám takovou obavu, že lidí, jako jsem já, čím dál víc přibývá a potřeboval by daleko víc pomoct.